Zdravím všechny diváky a vítám vás u další recenze na Predátoři figurky a máme tady dalšího retro Predátora a je to Spiked Tile Predator, je to ano ta retro kolekce těch starých figurek od Kenneru, které NECA předělává do dnešní podoby, prostě do té propracované detailní a musím říct, že tady Spiked Tile Predator se velice povedl, tenhle Predátor je opravdu hodně povedený, má tam hromadu různých detailů a úžasnou helmu a úžasné další věci, všechno vám to předvedu. Ale nejprve bych z začátku možná upozornil, že bohužel, i přesto, že vypadá fakt strašně hustě, tak má jeden neduch, aspoň ten můj, a to je to, že mu ta helma nebo ta maska pořádně nedrží na hlavě, stačí se to dotknout a sklouzává a strašně špatně se tam nacvakává. Ne, že by to nešlo nacvaknout, ona tam totiž ani moc nikam nejde nacvaknout víceméně. Vy tam prostě jakoby dáte a ona sklouzává. A je to strašná škoda. Zkusím s ním hejbat, ale uvidíte, že vám za chvilku asi sklouzne. Jinak ta maska sama o sobě vypadá dobře. Celkově ten Predator vypadá hodně dobře. Jak vidíte tady na ruce, na zápěstí má takové obří dělo. Tady nahoře má vrhací disk zacvaklý. Vypadá to hodně dobře. A když se podíváte zezadu, tak tady má strašně obří cop z vlasu, který je zakončen těma bodákama a proto se jmenuje Spiked Tile Predator vlastně podle těch vlasů a zde je taková obrněná ruka, klidně bych si dovolil typovat, že je možná kybernetická, což by bylo celkem wow, protože jsem žádného predátora s kybernetickou rukou ještě neviděl, ale opravdu tak vypadá wow. Tady na zadku jinak vidíte, že má schovaný vrhač sítí, to je hodně husté. Celkově ten design, jak říkám, je opravdu hodně povedený, je to jedno velké wow pro mě, fakt jsem byl mile překvapen. Převládá tam hodně zlatá barva teda, ale páni, jako tohleto se nece fakt povedlo a já pořád říkám, že tyhle ty figurky, ty retro postavičky jsou hodně povedené. A že ty designy jsou úžasné a jsem rád, že je NECA dělá a že byl to opravdu podle mě skvělý tah a nápad je opět udělat. Tak, naštěstí ta helma vůbec nespadla za celou dobu, takže jste ji mohli vidět, jak přímo vypadá tom Predátorovi. Fakt tam teďko drží, to je zajímavý. A opravdu stačí, vidíte, málo a sklouzne. Takhle teda vypadá samotná. Když ji sundáte, je propracovaná i z druhé strany. Samotný Predátor má opravdu pěkné zbarvení. Jak nevím, nějaký zvíře mi to připomíná. Vypadá fakt hodně hustě. Má tady takové rohy nebo výrůstky na hlavě. Má dýchací masku. Tu má napevno, takže mu nejsou vidět kusadla. Ale vůbec to nevadí, protože opravdu vypadá hodně dobře. Jak vidíte, tady má hrudní plát, který je opravdu dosti povedený, takový kybernetický. Zada už jste viděli. A tak koukneme dál. Tady má na nohách taky nějaké takové divná zařízení. Vypadá to skoro jako kdyby byl třeba starý a měl podpůrná zařízení, aby se mohl vůbec pohybovat, třeba tyhle ty věci. Tady na těch nohou. Vypadá strašně fajn. Tady máte opasek. Tady vy můžete vidět, že u opasku má připevněný další vrací disk, tentokrát složený. A další úžasnou věcí na této figurce je to, teď se konečně k tomu dostanu, že celé tyhle tři dlouhé vlasy, co tady má, tak jsou vlastně dané na drátě, jsou gumové a tím pádem jsou ohebné. Takže vy prostě můžete s těmi obřími vlasy hýbat a nastavovat je do různých poloh. Což je opravdu hodně husté. A nevím, jestli to měla i ta předloha, ta figurka od Kenneru tenkrát. Nicméně tady to vypadá opravdu cool a jestli to měla, tak jako klobouk dolů. Upřímně,
Bohužel ji nevlastním, rád bych, ale od té doby, co začala NECA vydávat tyhle ty figurky znova, tak se ty generácké dosti špatně schání. Proč asi? Samozřejmě další věc, co tomu Predatorovi dosti upadává, je tohle. Ten hrací disk, který je zacvaklej zde, v tom výmolu. Nevím, jestli je to vidět pořádně. A to dělo občas taky upadne. To je víceméně nacvaknuté tímhle tím čudlíkem. Všechny tyhle nasazovací věci moc dobře nedrží, což je škoda. Nicméně, jo, ta figurka je pořád hodně pěkná i přes tyhle nedostatky. A pokud ji budete mít někde vystavenou, tak vám to stejně asi upát nebude, protože prostě bude vystavený. Ještě uděláme záběr jenom na ty detaily, které jsou opravdu famózní. A co se týče ohebnosti, tak tady tento Predator nemá žádné vůbec problémy s pohyblivostí. Je to klasický NECA styl, takže už jsem pokročilý, takže se části nelámou a nezatuhávají. Nejsou zatuhlé. Hlava je pohyblivá moc ne, díky těm vlasům, ale částečně jo. U většiny těch částí u toho Predátora vlastně ta pohyblivost právě na tom armoru, že jo. Takže ruka je otočená o 360 stupňů, jakž takž. Pak tady má ještě jeden kloub. Zde je ball joint. Dvojitý kloub v lokti. Ano. A zde je zápěstí, které je otočné o 360 stupňů a pohyblé do všech stran. Pohyblost této ruky je dosti podobná, ale díky tomu naramennímu armoru bych s ním moc nepohyboval o 360 stupňů, aby se nějak neodřel nebo nepoškodil. Opět dvojitý kloub v lokti a zde je samozřejmě zápěstí pohyblivá ruka o 360 stupňů do všech stran. Zde je otoční o 360 stupňů v pase. Jak vidíte, jsou tu dva klouby, jeden nahoře, jeden dole a oba dva fungují stejně dobře. Jo. Dále, tady máme nohy na ball jointech, ohebné do stran částečně a dopředu a dozadu. Pak tady máme dvojitý klop v kolenu a chodidla jsou otočná, nejsou otočná o 360 stupňů, protože má tady ty nacvakávací věci vzadu, který tomu bránějí, nicméně jo, nějakou ohebnost to má, trošku nahoru a dolů a do stran. A to samý ta druhá noha. Takže určitě s tím můžete udělat nějaké zajímavé pózy. Pohyblivost není tak strašná. A navíc má prostě hromadu skvělých přídavků, který jste mohli zde vidět. Rozhodně tenhle ten Predator stojí za vaši pozornost, fakt se povedl. A můžu ho jenom doporučit, pokud někde uvidíte, jděte do něj, je fakt peckovej. Pro dnešek by to bylo ode mě vše a já se vás těším někdy u dalších recenzí.